Ale je to Psycho Michal. Tento zápas je vlastně jako první zápas na kartě influencerů, protože bitva o Ostravu se úplně nedá řadit mezi bitvu influencerů, ale samozřejmě známé osobnosti z Ostravy, takže Ostraváci si přijdou na své, teď si přijdou na své i lidé, co sledují ostatní média, mass média a tak dále. Pepa Kůrka, muž roku 2016, Psycho Michal, jak všichni moc dobře víme, jeho bájné videa. Přesně tak, psychopat roku 2008. Ale samozřejmě jeho bájné videa za Kauflandem, kdy zvedal a posiloval z košíky, které trhaly desítky a desítky tisíc zhlédnutí, tam nabíral kondičku, sílu, formu. No a jdeme na to! První influencerský zápas. Kluci i přesto, že včera na váze byli dost vyhrocení, tak si pozdravili přátelsky. Přišel tam první puškik. Low kick od Pepy Kůrky. Pepa Kůrka otevřel kopy, to jsem nečekal od něho úplně. To je na tom sportu právě to krásné, že ten repertoár technik je tak široký, že vždycky přijde něco, co úplně nečekáme. Ta hmotnost, ta výška kuku je jako markantní, se zvědaví, jakým způsobem to teďka na Psycho Michala působí, že je ta hlava Pepy Kůrky tak vysoko a tak daleko. Tak, Pepa se do toho obul. Psycho Michal zkusil single leg, ale nedopustil. Ruce má velmi nízko, myslí si, že ty údery uvidí a pohybem hlavy je bude eliminovat. Tvrdý hák. Low kick. Co se týče určitých důležitých atribut, samozřejmě Viking je v nevýhodě tím, že je menší, tím, že je i lehčí, tak o to může stavit do trošku nevýhody, ale uvidíme. Na druhou uvidíme. Stranu ta svalová hmota, kterou Pepa má, žere a spotřebuje spoustu kyslíku. Může se zatavit, může se unavit dřív než Psycho Michal a to pak může hrát velkou roli v tom, kdo bude diktovat tempo zápasu. Pepa Kůrka na to, že máme polovinu, tak Pepa Kůrka si věří, ukazuje Psycho Michalovi, že ho má na háku, že se ho nebojí. Ale pěkný levý hák, Michal mu to hezky vrátil. Hák, ano. Hezky mu to vrátil Psycho Michal. Psycho Michal si taky už začal věřit, otrkal se, nedostal se do zápasu. Je vidět, že se nebojí zkoušet různé techniky, různé způsoby, jak na Pepu zaútočit. Pepa dýchá poměrně stěžka, zbývá na minuta do konce prvního kola. Puškik. Přijde mi, že Pepa Kůrka nechtěně trošku vykopnul dost velkou silou do vzduchu a kulhá trošku. Tak. Jsem zvědavý, jestli někdo z kluků se pokusí ten zápas vzít na zem. Byly tam nějaké pokusy, spíš takové propagační. Nemyslet, Psycho Michal, jak kdyby naznačil otočku. Od Pepy to teda asi nakonec nevypadá, že by ten zápas na zem chtěl vzít. Hodně kope. Bude se snažit využít těch svojich dlouhých končetin, dlouhých rukou, dlouhých nohou. Na to, ale jak je Psycho Michal menší a nižší, tak už trefil spoustu úderů takových hodně nebezpečných levých háků, které ten zápas můžou klidně ukončit. Psycho Michal mi teďkom přijde dost nervózní. Většinu svých úderů a kopů tak jako promáchnul do vzduchu v těch posledních desítkách sekund toho prvního kola. Ono to může být, Kubo, taky samozřejmě tím, že je Pepa hodně vyšší a nepříčný údery se Psycho Michal snaží opravdu na tom se trefit. Může se snažit taky úderu poslat více, některé takové spíše propagační a potom do toho vletět a Pepu jakoby uspat a překvapit. Měli bychom asi zmínit, že tento zápas je poslední ze dvou zápasů, který vidíme zdarma na YouTube, potom přecházíme na pay-per-view. Přesně tak, jak zmiňuješ, Tomáši, přesně tak. Které můžete zakoupit právě na clashofthestars.tv, na adrese, kterou vidíte níže. Čeká tam na nás ještě dalších 9 zápasů, bitva na polštáře, hlavní zápas, Datel a Frýsku a spousta dalších fightů, taky dva holčičí zápasy. Jeden v kickboxu, jeden v MMA, první zápas, ženský zápas MMA, Clash of the Stars.
Já už se nemůžu dočkat na každý jeden z nich a hodlám si dnešní noc, Kubo, náramně užít. Trenér Pepi Kůrky, Mario, teď dost promlouval ke svému svěřenci, zajímalo by mě, co mu tak asi říkal, ale dost důrazně mu domlouval, takže se mu tam asi spoustu věcí nelíbilo. Teďka, když zpětně přemýšlím nad tím kolem, tak nejsem si úplně jistý, komu by ho dal. Kdo byl vítězem toho kola, oba dva měli své momenty, Pepa tam tak, měl sekundové opět si kluci kopy. Plácli a jdeme do druhého Přichol kola. Michal tam trefil pěkné levé háky, takže uvidíme, jakým způsobem nakonec ten zápas bude probíhat a jestli ukončíme někoho. Jestli někdo někoho ukončí před zápasem, před koncem zápasu. Psycho Michal už typicky pro něho hodně ruce nízko, široko, za to rychlý na nohách, poměrně pohyblivý. Pepa Kůrka tlačí. Tvrdý low kick, neúplně přesný. Puškyk taky úplně nezasáhnul tam, kam by asi Pepa chtěl. Mm-hmm, ty kopy jsou ale nebezpečné a nepříjemné. Může dojít k prohnutí kolena a ke zranění. Rozhodně bych od Pepy takovýhle kopanec dostat nechtěl. Při těch jeho 102 kilech určitě ne. Mm-hmm, tak teďka tohle bylo takový rošambo. Naznačil ruce, poslal tam low kick a trefil ho. Tak opět, jo. Mm-hmm. Low kick, potom úder na hlavu. To se Kůrkovi povedlo. Kluci trošku zvyšují tempo. Pokus o Superman punch, netrefil se. Pepa mu to chtěl vrátit, taky se netrefil, kluci se na sebe usmívají. Kluci jakoby spolu soutěžili. Pěkná otočka Psycho Michala, asi neúplně přesná, ale pro diváky určitě zajímavá technika. Psycho Michal se hýbe, dole, teď dostal, A že by konečně na zemi, Pepa toho využije. Pepa se to snaží ukončit, Psycho Michal je pasivní, je to a sekundu za druhou ukončení. Psycho Michalovi, uvidíme, jak tohle to Psycho Michalu stolí. Přátelé, a máme tu první ukončení, nebo respektive ve druhém zápase ukončujeme před limitem ve druhém kole. Pepa Kůrka je vítězem. Dva tvrdé low kicky, ten druhý low kick poslal Psycho Michala k zemi, ten se zabalil, nesnažil se utéct, nevěděl možná ani pořádně jak. Pepa na něho naletěl, stabilizoval si ho na zemi, zasypal ho sérii tvrdých úderů. Rozhodčí neměl jinou možnost, než ten zápas ukončit. Ještě předtím, než oficiálně jenom oznámíme vítěze, kterého jste samozřejmě už viděli, kdo vyhrál tento zápas, tak jenom připomínáme, že po tomto ohlášení přijde na řadu zápasové ještě studio, kde si pozvu do studia influencera TikTokera Luktumu, no a potom už přecházíme pouze na vysílání pro diváky placeného kanálu Pay Per View. Na TKO! V druhém zápase Clash of the Stars vítězí Josef Kůrka! Tady vidíme srovnání, Filip je 180 cm vysoký, necelých 86 kg na váze, jeho soupeři jeden je o 5 cm vyšší, druhý o 5 cm nižší. Oba jsou lehčí a oba jsou starší. Tentokrát máme v kleci i dva rozhodčí. Tak a jdeme na to, dva na jednoho je tady. Tyjo. To je maso. Lokec otočky od Filipa hned na úvod. Hned mi to připadá, pískok hezky na hlavu. Tohle je Thai box, tohle to není MMA, Buky se urval z řetězu. Máme tam dva rozhodčí, každý si hlídá jednoho z bojovníků, kteří bojují spolu. Filip to zatím zvládá. Trefuje tvrdé údery, teďka chvilka pauza. Tak Filip teďko promáknul high kick, netrefil se.
Buky úspěšný low kick a Dáňa to hned využil. No. To byl to kop do roztroku. Byl to nechtěný kop do intimních míst Filipa. Myslím si, že to určitě nebylo záměrný. Z pohledu Bukyho, taky se omluvil hned. Je to ale velká divočina, Kubo, přesně to, co jsme čekali. Já jsem jenom s otevřenou pusou zůstal stát ze začátku. Těžko se to komentuje, je to opravdu něco úplně jiného. Je třeba sledovat více úhlu, více pohybu. Ideálně mít každé čtyři oči, aby jsme to stíhali. Buky a dvě puše. Je nahecovaný, koukej na Bukyho. Tak Filip je v pohodě a pokračujeme. Je to bitka se vším všudy. Buky opět pokračuje na zemi, tady už to smrdí sundaním bodu, protože toto je Thai box, toto není MMA. Filip se bude snažit sundat jednoho z nich, aby měl víc klidu a času na toho druhého. Minuta je za náma. Teď dostal toho skoku pro změnu Buky, je to 1-1 na nedovolené údery pod pás. Ale vypadá, že je v pohodě. Tady vidíme nějaké pokyny z rohu od Filipa Roubíčka. Ukazovali na jednoho z bojovníků, na jednoho ze soupeřů, aby si soustředil na něho. Zdá se mi, že na střelce Dáňu. Ano, na střelce ukazují, aby se teď soustředil na něho. Předpokládají, že teda Buky bude indisponován. Tak a pokračujeme v týdle. Nepředvídatelný řežbě. Opět Buky low kick a kopane zpětky. Filip si to nenechal líbit a oplatil to high kickem. Prvý levý hák, který inkasoval Buky. Filip to dělá poměrně chytře. Když cítí, že je v klinči, když cítí, že je to na něho moc, tak si prostě klekne a tady máme počítání dokonce. Tak to nebylo záměrné, toto je počítání, toto je knockdown. Ale Filip je v pohodě, Filip je bojovník, na tohle je zvyklý, bude pokračovat. Tak, teď se pokusil svým pohybem zmást oba a už to zase je. Buky dostal další tvrdý hák. Teď inkasoval tvrdý hák do hlavy. Filip ho drží, ale nevšímá si Dáni Kellyho zezadu. Solí oběma ránama, ale Filip je teď na zemi, těžce se zvedá. Dívá na minuta zápasu, minuta prvního kola, pardon. No, abys to nezakřik. Filip to má náročné, ale pasuje se s tím velmi dobře. Hala Filipa podporuje, fandí mu v tomto nerovném souboji. Tím pohybem je schopný eliminovat tu výhodu, je schopný se hýbat tak, že na něho útočí pouze jeden z dvojice soupeřů. Čeká ale na ten úder, kterým vypne nebo sundá jednoho z nich, aby se pak mohl soustředit na toho zbývajícího. Buky tam sežral dva tvrdé levé háky, ale zatím všechno ustál, má tvrdou bradu. A Filip teď inkasoval několik tvrdých úderů. Nevím, jestli tam nebyl úder, který už tam neměl přijít, Filip už pošel na zemi. A divákům se to nelíbí, divákům se tenhle průběh Filip nelíbí. Filip stává, Filip chce bojovat. A hala pouří Filipa. Pozbuzuje Filipa, aby pokračoval, aby se nedal. Ale tomuhle se opravdu brání těžko. Dva borci, i když amatérští, Filip profesionál. Nutno se říkat, že to nebude jednoduchý sousto pro Filipa. Filip už je unavený, už to nezvládá. První kolo je za náma. První kolo je za náma, Filip to má náročné, ale pasuje. Je to odmáváno, rozhodčí to odmává. Ano. Takže zápas je ukončen. Výsledky. Je to teda ukončený? Je to ukončené, ano. Dva rozhodčí to odmávali. Na kamerách to nebylo vidět, ale tam došlo zřejmě ke šlapanci do zátylku. Filip se drží za zátylek. Já jsem ho viděl taky. Buky mu šlapl na hlavu, když už neměl. Jsem zvědavý, jakým způsobem to rozhodčí rozloucnou, jestli si to všimli. Hala není spokojená s tím, jak zápas skončil. S průběhem ano, průběh byl neskutečně zajímavý, byl záživný, byl akční, velmi akční, ale ten závěr byl trošku nešťastný. Dáváte dobře, pojďte na něj,
A máme tu opět největší highlighty ve zpomalených záznamech celého zápasu. Zápasu, který trval jedno kolo, skončil ke konci toho prvního. Ale nicméně vzdává hold Filipovi, který i přesto, že zápas prohrál, předvedl statečný, údatný a velmi dobrý výkon. Prostě byla to naprostá premiéra, nikdo nic podobného nikdy neudělal. Nikdo tu nebojoval nikdy proti dvěma borcům zároveň v kleci. A těžko bychom hledali někoho lepšího pro tuto práci než Filipa. Střelec Dáňa i Buky jakožto vítězové se radují, že zápas ovládli, že vyhráli. Fanoušci s nimi úplně nesouzní. Opravdu nebo jako čum ty ksik, ty pěsmy přísám ti, ty nikdy nešli na dno. Mrtky berou love za pohádky jak Disney. Ať si zkusej stát za každým slovem, na pořád tam mám jizvy. To není hra, jede to na sto. Stojím za každým slovem, co jsem řek, třetí mi dneska po letech. To není hra, chci to pak náhro. Stojím za každým slovem. Vítězem tohoto zápasu na technické KO vítězí střelec Dáňa a Buky.